přilákat více dětských návštěvníků. To je úkol, který si vytyčilo Valašské muzeum v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm. Jednou z novinek letošní sezony je unikátní dětský dvorek. Jehož slavnostní otevření se uskutečnilo v sobotu 2. června. Vážení rodiče, a teď musím velmi podtrhnout, milé děti, vítejte tady u nás v muzeu a vítejte tady před tím dětským dvorkem, protože dneska by to mělo patřit hlavně vám. Takže děti, pojďme na to, pojďme to otevřít. Autorem a realizátorem je výtvarník Lukáš Gavlovský. Je to vlastně něco trošku jiného než klasické dětské hřiště. Ta idea je vlastně dostat děti do prostředí, které co nejvíc připomíná ten, řekněme, v úzovkách přirozený dvorek, který kdysi u těch stavení byl. Takže to není úplně jako ve skanzinu, ale je to prostě místo, kde budou nějaký kusy dřeva, kde jsou nějaké klacky, kde je prostě nějaký les, aby se děti dotýkají těch normálních materiálů a i s trošku samé nadsázky si třeba sedli na kozu, která je tady na voze, mohli se povozit, nebo tady jsou nějaké ovce, na které si můžou zase sednout a otočit se s nimi dokola. Tyto prvky vycházejí v podstatě z tradiční kultury Valašska. Takže zde naleznou přizpůsobené stavby, po případě průlesky, tak, aby vypadaly jako zcela obyčejné věci, které se dřív používaly v hospodářství. V zadní části jsou potom takové dovednostní prvky, kdy mohou házet šišky do šiškokmenu, jak jsme říkali, mohou prolézat v hraních dřeva nebo na kládovišti. Myslíme si, že v muzeu je potřeba prostor i takový trošku odlehčenější, kde ty děti po vážné prohlídce muzea tak si potřebují někde se proskočit, trošku proskotačit a zablbnout, řekněme, a jejich rodičové si potřebují někam sednout a mít třeba děti pod dohledem a chvíličku si odpočinout. My tímto skutečně chceme trošku naplňovat ten náš dlouhodobý záměr, přiblížit více muzeum dětem, nebo řekněme možná přesněji rodinám s dětmi. Doplněním programu pro děti bylo divadelní představení Lenky Sasinové O hloupé huse. Dřevěné městečko patřilo v sobotu také řemeslníkům. V rámci programu Slabikář devatera řemesel se návštěvníci seznámili s tradiční řemeslnou výrobou na Valašsku. Například si u nás mohou návštěvníci vyzkoušet metlářství, což znamená, vlastně navazujeme na tradici zuberských metlářů, kterou připomínáme tím, že si děti mohou vlastně vyrobit vlastní malou metličku. Potom tady máme třeba taky perníkářství, které se prezentuje výrobou drůbežky, což byla vlastně taková přidružená výroba u perníkářského řemesla, kdy se vyráběly dětské hračky nebo takové drobné zboží. Potom tady máme třeba tkaní na tkalcovském stavu, krejčovství, které prezentujeme tím, že si děti mohou ušit vlastní škapulíř. Taky tady máme stánek s paní bylinkářkou, která prezentuje právě řemeslo starých babek kořenářek. Máme tady ale i řezání dřeva, tím pádem připomínáme jeho zpracování, které je pro oblast Beskyd a Valašska hodně důležité a podstatné, s tím, že když si děti uřežou vlastní špalek pilou, tak si ho potom mohou jít ještě vymalovat. Zejména rodinám s dětmi jsou určeny dvě nové výstavy v budově Sušáku. Soubor hraček z muzejních sbírek představuje expozice Hračky nejmilejší aneb Jak jsme si hráli. Naše sbírka obsahuje asi 700 vlastně hraček a herních prvků a tak 90% je zde vystavena. Tradičně dřevěné a plyšové hračky, panenky a vyřezávaný nábytek jsou doplněny ukázkou speciálních zakuřovaných hraček vyráběných ve Valašské Bystřici. Druhá výstava je ohlédnutím za činností lidové umělecké dílny z let 1967 až 2009. Je to fenomén, tady v muzeu existovala dílna, kde opravdu zaměstnanci této dílny vyráběli spíše suvenýry, které si návštěvníci potom mohli zakoupit. Jsou to vlastně upomínkové předměty vyráběné podle návrhu odborníků. Obě výstavy budou k vidění v Sušáku do jara příštího roku.